záběr neudělal už, ne? To mě trochu vyděsilo, že jako má nějaký typek přehled o tom, že jsem tady sama. No, už jsem se tady stihla emočně úplně rozsekat. Já si tady přijdu úplně jak v jiném světě. Mám prostě malej batoh. Ahoj, tady Linda z Podle sebe a já vás vítám u nového vlogu, který jsem pro vás natáčela během mojí 6denní cesty na Korfu. A natáčela jsem si takový deníček, takže rozhodně tenhle vlog bude plný prostřihů, mých myšlenek. Nečekejte moc travel tipy, ale spíš jako takovej záznamník matky, která po 5 letech intenzivního rodičovství vypadla někam do světa úplně sama. Tak pojďte na to! Tak krásné dobré ráno, je sobota ráno a já jsem v Lošově, odkud vyrážím na svůj solo trip na Korfu. A dneska vlastně za 12 hodin už určitě bych měla být na Korfu. Takže cestování celý den a těším se, bojím se, směsice emocí a teďka to mávání rodině, loučení se s rodinou bylo fakt těžký. Takže tak. Já jsem původně málem nejela, ale naštěstí moje blízká kamarádka Míša mi našla hodně levnou letenku z Bratislavy na Korfu a taky ubytko, takže vlastně pak už nebylo vůbec o čem polemizovat, prostě jsem jakoby musela jet a byla jsem za to fakt moc ráda. Vybrala jsem si takové malé městečko, vesničku na severu Korfu a tam jsem měla jediný cíl a to odpočívat, dobře jíst a dobře se o sebe starat a dobře spát. No, vyrazila jsem asi v půlce října, takže bylo opravdu už hodně po konci turistické sezóny. Bylo to taky hodně znát. Cítila jsem se tam hodně sama. Ne vždycky jsem se cítila úplně bezpečně. No a nejnáročnější byl první den po příletu, protože jsem přijela večer a i když jsem měla domluvený transfer z letiště přímo na ubytko, tak i tak to byl takový divný pocit být na tom ubytku sama a bez mých kluků a upřímně fakt jako v tom videu, co jsem natočila, tak tam vlastně sdílím, že jsem si chtěla koupit okamžitě letenky zpátky domů. Tak už jsem na ubytku, mám za sebou 12hodinovou cestu od domu na ubytko. A cítím se úplně neskutečně smutná, protože jsem přijela ve tmě, jsem tady sama, nemám tady svoje kluky a no, nějak to na mě padlo, takže už jsem si hledala letenky domů, jakože poletím dřív, že to tady nevydržím. Mám strach, že mě tady někdo přepadne, bude to dobrý. Ubytování má fakt dobrý hodnocení a věřím, že se mi tady nic nestane a že se mi to tady bude fakt líbit. No. Tak. Zdravíčko z ranní procházky tady v Akaravi. Je to tady absolutní město duchů, nebo možná vesnice spíš.
nikdo tady není, jak je po sezóně. Jako možná to tím ještě, že je ráno, jo, ale nemyslím si to. Myslím si, že tady prostě hodně frčí turismus a myslím si, že tady prostě nikdo není, jenom takový blázní jako já. No, že tady moc místních nežije, mi připadá. Připadá mi, že to tady jsou jenom takový turistický apartmány a vily. Kočka. Dobrý den. Zapomněla jsem, že jsem v Řecku a že mám zdravit aspoň anglicky. Ale dobrý den. Tak ta paní vypadala jako řekyně. Jsou takový krásný ty řekyně, ty řekové, že mají takovej fakt jako šmrnc mi přijde, že nejsou takový úplně mega bílí, že jsou takový jako lehce šmrncnutí a mají takový výrazný rysy. Tak to se mi moc líbí. No a překvapila mě ta zima. Jak můžete vidět, mám patagonku, spodní svetr a legíny. Vlastně moje nejteplejší oblečení tady. A je mi tak akorát. A těším se už do nějaké kavárny. Doufám, že mě někde už teď uvaří kafe. Doufám, že nezavřeli všechny kavárny s koncem sezóny. Držte palce. Olivovník je všude. Tak mám za sebou skoro 24 hodin na Korfu. Vlastně včera jsem tak nějak touhle dobou přilítala. A musím říct, že tady z toho místa, kde jsem, tak úplně nadšená nejsem, ale vlastně to splňuje všechno, co jsem chtěla. Chtěla jsem být u moře, chtěla jsem mít blízko nějaké kavárničky, restaurace, taverny, abych prostě nemusela nic řešit. Takže tady na téhle úrovni jsem spokojená, ale rozhodně bych sem třeba nechtěla jet s rodinkou nebo tak, no. A zjišťuju, že jak jsem si myslela, že mi bude stačit jenom jako bejt, tak úplně mám nutkání prostě objevovat a jít do hlavního města, nevím co, no. Tak uvidíme, co další vlastně 4 dny ještě přede mnou. Dobré ráno. Je ráno, je krásný ráno, ale je fakt pořád jako velká zima. No a já jsem se vydala na nákup do obchodu, protože včera byla neděle a nebylo nic otevřeno. Takže doufám, že vlastně seženu něco. Vlastně ještě nevím, co mám chuť na čerstvý ovoce. A no, je to zajímavé, jak jako se mi vůbec nedaří tu hlavu vypnout, jak prostě hrozně jede. Možná je to i fází cyklu. By se mi tady víc hodilo být před menstruací, no. Ale tak je to, jak to je. No, takže hlava zapnutá. Mám tendenci vymýšlet, chtěla bych se podívat do hlavního města. No, tak asi pojedu. Budu následovat svoji intuici. Tak neuvěřitelné se stalo skutečností a na Korfu vysvětlo slunce a
To je přesně to léto, pro který jsem si přijela. Konečně! Takže ještě se tady kousek projdu a pak skočím do moře. Na to jsem se těšila. No, takže i tohle je říjen v Řecku. Najdete si tavernu na Google a je zavřená. Smůla. Tak, přátelé, zjišťuju o sobě, tady jsou olivy, že jsem docela konzerva, že jsem šla dneska vlastně najisto už do 2 podniků a oba byly zavřený. A úplně s tím, jak jsem strašně zklamaná a budu se muset nejít někam jinam, na nějaký nový místo a vůbec se mi nechce, ale zase nechci umřít hlady, že jo? No, prostě Korfu v říjnu, takový město duchů, no. Tady přijdu jak v ráji. Mám svůj první baklavu. To už jsem 3. nebo 4. den v Řecku. To je sladký jak svrana. Jsem ráda, že jsem si nekoupila degustační talíř třeba. Původně chtěla toho ochutnat víc, ale tohle je taková bomba. Oříšky. Je to dobrý. Ne, tam je určitě med. Je to posypané pistáciema. Tak už můžu jít. Čau z ubytka, kam jsem přišla. A nestačím se divit, protože tady byla asi paní uklízečka. A všechno to tady uklidila. A jsem tady měla fakt bordel, protože prostě jsem tady sama a protože prostě... No... Jako proč bych tady nemohla mít bordel, že jo? No, takže jenom na to vlastně nejsem zvyklá a jako je to fajn, je to tady uklizený, mám čistý ručníky, je to super, ale vlastně jsem z toho trochu přešla. V průběhu času jsem se naladila na to pomalejší tempo až tak, že ke konci pobytu už se mi moc nechtělo letět zpátky domů. Respektive jsem si říkala, že kdybych měla sebou své kluky, takže tam rozhodně chci zůstat. Hodně mi to totiž připomnělo takovou nějakou moji esenci dobrodružnou, kterou v sobě mám, když jsem se věnovala i projektu Nomádka. A možná někteří jste to sledovali, protože vlastně před dětma jsem takhle žila, že jsem si zbalila batoh, notebook, trochu oblečení a jeli jsme do světa.
No a teď už jsme prostě strašně dlouhou dobu usazený na jednom místě, až je to takový celý zvláštní a mě to vlastně na nějaké úrovni chybí. Takže doufám, že brzo zase někam jako celá rodina pojedem. Dobré ráno. Mám předposlední den na Korfu a vědomila jsem si, jak hrozně moc mi to dělá dobře, jak hrozně moc se mi nechce vracet do české zimy, do českého podzimu a jak moc cítím, že to potřebuju prostě k životu. Fakt žít část roku v nějaké teplé krajině. No. Už jenom prostě to sluníčko a sice mám na sobě bundu, ale prostě brzo se oteplí a bude nějakých třeba 20 aspoň. No prostě. Taky jsem si uvědomila v rámci nějaké práce jako s energií, že mám pocit, že se to v tom životě bude hodně proměňovat, to jakou tu energii a na co ji máme. A já prostě nějak cítím, jako, že je to správně, no, s dětma poznávat svět a fakt strávit část života s nimi v zahraničí, protože prostě je to jiný, než to bylo dřív, jako já se prostě víc cítím jako Evropanka než Češka a nebo jako jasně, že jsem Češka, ale ten dnešní svět a ta naše práce nám umožňuje žít i jinak, než je třeba to stávající paradigma, když použiju takové cizí slovo. Takže jo, prostě úplně cítím, že jo, že do toho máme jít a že máme žít jinak, což se samozřejmě už děje, ale my vlastně pravidelně jezdíme s rodinou na ty Kanáry, ale já vlastně v sobě hodně řeším, jestli se nepřestěhovat na nějakou další dobu do zahraničí, nebo jestli nestrávit vlastně víc měsíců v roce v zahraničí. Takže spousta otázek, už mě bolí ruka, tyjo, jak to dělají ty blogerky. Končím, jdu na kavičku. Hello everybody. Já se tady sluním. Mám pocit, že i když jsem tady už 5. den, takže jsem se slunila vlastně strašně málo. No, bejt jenom takhle na pláži a nedělat nic je pro mě hodně nová věc. No a přesně úplně vím, že kdybych tady byla díl, tak prostě bych měla mnohem větší tendenci jako cestovat a víc to tady objevovat a určitě nezůstávat na jednom místě. Takže tohle je jako ležení na pláži a bytí na jednom místě je pro mě dost takový nový koncept. Je to koncept, kdy se snažím fakt tady být zpomalená. Takže ještě poslední tady válečka na plážičce. Zítra touhle dobou už budu v hlavním městě Korfu, protože to je blíž letišti, takže mám v plánu jet ráno autobusem. Mám na to celý den, letí mi to až v 8 večer, takže doufám, že i s řeckým tady přístupem a spolehlivostí na to letiště dojedu. No, a je pro mě fakt hrozně zvláštní, že se mi jako nechce odsud odjíždět, že jsem si zvykla jsem si na to, že nic nemusím a že tady jenom tak jsem, no. Je to zajímavý pozorovat. Nevím, jestli jsem na téhle dovolené jako pro sebe udělala dost, ale mám vlastně pocit, že to nejvíc dost, co jsem udělala, je to, že jsem odjela, že jsem prostě zmizela, že jsem dala důvěru Jirkovi, že zvládne naše dětičky a že jsem prostě necouvila, i když prostě jsem před odletem měla pocit, že vůbec nemám jezdit, že to nepotřebuju, no. Tak evidentně jsem to potřebovala jako hodně a mám pocit, že to ještě potřebuju hodně, že proto se mi možná ještě nechce jako vracet, že mám pocit, že ještě trochu.
Na druhou stranu představa, že ty dny budou probíhat hodně podobně jako ty dny, co probíhaly doteď, tak už je to taková trochu nuda. Ale vlastně i v té nudě je mi fajn, když jsem na tak hezkém místě. To je taky zajímavý uvědomění. Tak já mám za sebou takový rituál v moři a chci si to zaznamenat na kameru, protože to bylo úplně boží. Nechala jsem tam všechny těžkosti uplynulých rodičovských let a naladila jsem se na blaženost a na tu podporu té přírody, která je tady fakt krásná. A cítím tady a kotvila jsem si tenhle nádherný pocit v té ledové vodě na hrudník, abych prostě tu blaženost si mohla kdykoliv vyvolat a posílit ten klid a tu podporu. Tak úplně se cítím teď božsky. Jsem v kavárně a hraje tady úplně mega hlasitá hudba. Přijdu si jak v baru. Oni zároveň ty kavárny mají i jako bar, ale tady se neslyší nikdo, ne? Celý pobyt byl vlastně hrozně fajn, já jsem fakt brutálně zpomalila, vždycky jsem se zašla někam na dobrý kafe, potom jsem vyrazila směr pláž, vzala jsem si plavky, ručník a jenom jsem tak jako byla a přečetla jsem jednu celou knížku, Cyklistka od Jany Poncarové, moc doporučuju. A taky jsem rozečetla spoustu dalších knížek, ať je Kindle. A bez Kindlu bych vůbec necestovala. No a tak si to tak všechno nějak jako plynulo takovým poklidným tempem až na předposlední den, kdy si mě tam vyhlídnul a zastavil jeden týpek, když jsem odcházela z kavárny, bylo odpoledne. A taky jsem k tomu natočila takový jedno video. No a takže jsem se potom vlastně docela bála. Zbytek pobytu, naštěstí to teda bylo předposlední den a pak už se vlastně to ráno odjížděla do hlavního města, takže se to dalo tak nějak přečkat. No, je to pro mě připomínka, že si chci absolvovat kurz moderní sebeobrany. Tak jestli jste to někdo absolvoval, tak dejte vědět. Tak jsem došla teďka na ubytko z kavárny See You. A před kavárnou na mě čekal nějaký pracovník té kavárny a mě to jako napadlo, že na mě čeká, tak jsem chvilku přemýšlela, jestli mám přejít na druhý chodník, ale vlastně se mi vůbec nechtělo a řekla jsem si, že to prostě zvládnu, ať to bude jakkoliv. No, ukázalo se, že opravdu čekal na mě a je to tady prostě nějaký asi hodně místní týpek. Hodně dobře věděl, že jsem tady v Akaravi a že jsem tady sama, že mě tady vídá pořád sám, že jo, samotnou. A to mě trochu vyděsilo, že jako má nějaký týpek přehled o tom, že jsem tady sama. No, takže jsem docela ráda, že odjíždím. Hodně jsem měla víc věcí. A ten týpek se mnou zakecal jako na pohodu a pak mě zval na drink nebo na procházku večer, tak to mě jako na jednu stranu strašně těší, že ještě nezapadám do šrotu, nebo jak se to říká prostě. A když jsem mu říkala, že mám husbanda a 2 děti, tak to dost nechápal, jako že jsem tady sama prostě a že... Já nevím, jestli mi to jako nevěřil, v podstatě něco takového, jako že to mě jako manžel pustil, nebo něco takového, jako kdyby mě doma manžel držel na vodítku, že? To by mě zajímalo, jak to tady v Řecku chodí, ta svoboda žen. Jestli tady vůbec nějaká je, ty vole. No, takže jsem mu asi 10krát řekla no, prostě. Ale to jako člověku fakt nedojde, kolik během hrozně krátké chvilky je schopný říct jako osobně věci, jo, jak se jmenuje, odkud je, jestli je tady sám, jakože kdybych byla hodně paranoidní, tak bych si prostě
myslela, že mě tady teďka vystolkuje a to, no, ale tak jako co by si pomohl, viď, se mnou, jakože, no. No takže si chci uchovat ten hezký dojem z toho, že o mě někdo projevil zájem. A no, tak to je vlastně hrozně hezký, to si chci uchovat a no, velká lekce, říkání ne. No, je to fakt zajímavý cestovat sama jako holka. Důležité je se z toho neposrat, takže to si teďka budu opakovat jako heslo. Tak poslední večer. A já jako každý večer tady už jsem na ubytku. Je to takový divný, ale vůbec jsem neměla potřebu žít nějaký noční život. Naopak vlastně, jakmile zapadlo slunko, tak jsem zapadla i já na ubytko a zítra už budu usínat u kluku. Přiznání. Neměla jsem kupovat to půl kila oliv. Já jsem si řekla, já mám hrozně malý batoh. No, mám prostě malý batoh, no. Jenom. A tak jsem se zařekla, že nic nebudu nakupovat. No a samozřejmě jsem to nesplnila. takže vezu olivy jako dárečky. No ale má to podle mě půl kila určitě, no. Tak doufám, že na tom autobusovém nádraží, kam jedu, takže tam bude úschovna zavazadel. Držte palce. Teď jsem zjistila úplně hustou věc. Mám kafe s sebou. A platila jsem jenom 2,50 €. Přičemž v kavárně jsem vždycky platila 3,50 €. Takže mi teď došlo, že sedím v kavárně, což je super, oni vždycky donesou tak litrovou vodu k pití, to je úplná pecka. No, ale vlastně to stojí jako by to kafičko, nebo ten servis, což je strašně zajímavý, takže kdybych tady byla neekologická a celý svůj pobyt si chodila pro kafičko s sebou, tak bych mega ušetřila. Tak jsem v centru Korfu. Je to tady trošku jiný vibe než v Akaravi. No, už jsem se tady stihla emočně úplně rozsekat, protože jsem hnedka u výstupu z autobusu potkala maminku žebrající s malým dítětem. Já takové věci nemůžu vidět. Takže, prosím vás, řekněte mi někdo, kde jsem teď těch 6 dní tady byla, jo? Já si tady přijdu úplně jak v jiném světě, prostě moderní, hezký, historický město. A jako v tom Akaravi prostě byla fakt cítit taková chudoba a město duchu a tak, a tady to úplně žije a no prostě úplně jiný svět je to tady. Stačilo vyjet do velkoměsta, no, jako to je tak asi všude, no, jenom jsem z toho prostě pav. Mokrá tráva. Co bych pro hezký záběr neudělal, že? Co říct závěrem výletu, protože mi zbývá posledních pár hodin na Korfu. A
nechci se nevracet, no, jako až moc jsem si přičuchala té svobody tady, zase, po dlouhé době. Jako moc se těším na kluky. Kdybych ji měla tady, tak nejedu domů. Věřím, že to není naposled, co jsem takhle někde sama a věřím, že brzo někam pojedeme jako rodina. A tím pádem zůstaneme někde delší dobu, protože cestování je fakt super. Vlastně mě to fakt hodně baví a hodně mě baví být přes zimu v teple a jsem fakt vděčná za tady ten pobyt. Udělalo mi to moc dobře. Tak kam pojedu příště. Jinak moc vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem, i když je dlouhý. Ale jako moje takový úplně veliký přání je, aby tohle bylo úplně normální, to, co dělám. Aby prostě každá máma, nebo prostě i nemáma, prostě aby jsme si kdokoliv mohli dát oraz od toho života, který žijem a nabrat trochu sil a energie, protože o to líp pak všem i nám se sebou bude. Takže to jsem chtěla říct celým tady tím sdílením mýho pobytu sama na Korfu. Přála bych to všem, co jste koukali na tohle video. Takže se s váma loučím a zase třeba někdy u nějakého dalšího dobrodružství nebo jinak. Čau.